Ahoj všichni, já vás moc vítám u dnešního videa. Doufám, že se na dnešní video těšíte, protože si v dnešním videu budeme zkoušet novinky od Essence a od Catriz. A moc jsem se na tohle video těšila, protože jsem už dřív si zkoušela svočnout tuhle nádhernou paletku od Catriz a mě to tak uchvátilo, že jsem se na tohle video hrozně moc těšila. Je to prostě nádherná paletka, se kterou se teda dneska budeme líčit. Takhle to líčení dopadlo, mně se to fakt strašně moc líbí a já jsem z dnešního videa tak příjemně překvapená, že prostě doufám, že se vám bude líbit to video, protože já jsem s tím fakt jako neskutečně moc spokojená. Velmi milé mě ty novinky překvapily, doufám, že se vám budou líbit, že se vám bude líbit i dnešní video. Pokud by vás zajímalo, jak jsem tenhle look vytvořila, tak určitě sledujte dál. Jako u každého videa, tak bych vás určitě moc chtěla poprosit, pokud se vám má tvorba líbí, podpořit mě odběrem, aby nám to tady krásně stoupalo, aby nás přibývalo postupně víc a víc. Moc vám děkuju za veškerou vaši podporu, za každý odběr, komentář, like, moc vám za to děkuju. Pokud se vám tohle video bude líbit, určitě budu moc ráda, pokud dáte like na tohle video a určitě mi napište nějaký komentář, třeba si plánujete pořídit nějaký produkt, který jsem tady dneska vyzkoušela. Tak jo, jdeme rovno na to. Tak, my jako vždycky budeme začínat pletí. Úplně vidíte, že můj ksicht teď momentálně nevypadá úplně dobře. Já jsem byla nemocná, možná trošku ještě slyšíte na hlasy, že jsem taková, nevím, prostě jsem měla... Byla jsem nachlazená, bylo teplo, tak jsem začala nosit sukničky a nosila jsem jako sovinky, ponožky a tak, whatever, ale prostě jsem se nachladila a měla jsem hroznou rýmu, bolelo mě v krku a smrkala jsem, mám jakože totálně suchý nos, to bylo hrozný, já jsem prostě bez kapesníku nemohla vyjít, hrozně mi sezely oči, kýchala jsem, no prostě bylo to hrozný, ale už je mi konečně líp, já jsem si dala vždycky na večer Modafen, šla jsem spinkat, hezky jsem se vypotila a už to je fajn. Každopádně já tady mám spoustu novinek od Catriz, od Essence, mám tady něco od Maybellinu, takže si to dneska všechno otestujeme, protože tady toho mám jakože fakt dost. A ani nevím, co tady dneska vlastně, nebo já vím, co tady budu používat. Já jsem si kupovala dvě paletky, jedna je od Essence, druhá je od Catriz. Jedna je od Essence Blooming Bright, tady ta, která má vlastně ty vodou aktivovatelné linky, vidíte, že to folie někdy jsem prostě ještě jsem toho nehrábla, ale v DMku jsem narazila na tuhle dokonalou kolekci, kterou nemám úplnou, mně chybí ten rozesňovač, ale ten je prostě všude vyprodaný a nemůžu ho nikde sehnat. Každopádně tuhle paletku jsem musela mít, je to My Little Pony kolekce. A takhle vypadá ta paletka uvnitř. Je krásně barevná, troufám si říct taková jako jaroletní paletka, ale vážení, poserte se, já to musím takhle říct, z té pigmentace, která je, že... To, až vám ukážu v prostřihách ty svoče, tak si z toho učurnete, protože já jsem nečekala, že ta paletka bude tak dobrá. Já jsem si to koupila, říkám, jo, natočím s tím video, uvidíme prostě, jaká ta paletka bude. Sahla jsem do toho hnedka v autobuse, když jsem jela se sestřenkou domů z práce a já jsem nevěřila tomu, že ta paletka je až tak hezky pigmentovaná, jakože ty vole, jako wow. Co je teda horší v uvozovkách, je ta cena, stála to asi 350 korun, což je na Catriz jako dost, si myslím. Co se týče jako pigmentace, je to skvělý, ta paletka je krásná, je bytelná, máte tam zrcátko, super. Ale já vím, a taky vím, že se zdražovalo, jo, já to vím. Ale i tak je ta cena taková trošičku vyšší, což... Na Catriz, nebo u Catriz zrovna úplně nejsme zvyklí, že jo, oproti třeba tady Maybellince nebo jiným značkám, tak zrovna Essence a Catriz patří mezi takový ty jako fakt levní značky. A ta paletka byla taková trošičku jako dražší.
což mi jako nevadí, ale trošku jsem se nad tím jako pozastavila, že tyjo, tolik? Nevadí, pokračujeme, nebo spíš začínáme, jo. Určitě jste mohli zaznamenat tuhle bázi od Essence, ale Vera Hello Good Stuff, 48 hodin intenzivní hydrogel. Máte tam 95% přírodních ingrediencí s aloe vera a hyaluronem. No a jelikož má potřeba teď extrémní dávku, extrémní dávku hydratace, budu dneska právě používat ten gelík, jsem na něho zvědavá, ještě jsem ho neskoušela. Já jsem kromě té kettery z paletky, jsem si všechno nechala do tohohle videa. Ta pleť po tom primeru je taková lehce lepkavá, takže si myslím, že na to krásně právě přilne make-up. Make-up tady žádný úplně nový nemám, ale beru si tamhle Catrice, ten jako poslední dobou nosím fakt moc ráda a dost často. Je to Nude Drop Tinted Serum Foundation s kyselinou hyaluronovou a vitaminem E. A vitaminem E. Je to takový ten kapátkovej. A budu si dneska brát právě tenhle. Počkejte, já jsem chtěla něco udělat a ještě to nemám tady, takže chviličku počkám. Doufám, že mi to neuschne. Já mám nějaké nedokonalosti tady a chci si na to právě vzít korektor od Catrice. Camouflage cream, tady ten tuhej. A já se tady jenom rychle zamaskuju ty nedokonalosti, které tady na brodě mám, protože jak jsem byla nemocná, do toho prostě jsem měla svý dny. Takže moje pleť jako dostávala fakt hodně zabrat a potřebu to něčím schovat. Si to rychle schovám právě tímhle korektorem, který je fajn, je to takový dupe na NARS, ale vzhledem k tomu, že je tady dneska jako levný video, tak jsem NARS nechtěla používat. Ale já mám druhý balení už tady toho korektoru a je fakt fajn, ale vždycky ho používám pouze na zamaskování nějakých nedokonalostí, nepoužívám ho pod oči, protože je takový jako hutnej a jsou prostě lepší korektory i z drogerky, které pod těma očima jsou lepší. A tady ten je skvělý, když chcete něco zamaskovat. A vždycky to používám jako první krok právě proto, abych pořádně jakoby nechala uschnout ten korektor, abych to vlastně zadělala a potom přidám úplně lahočkou vrstvu make-upu. A tenhle od Catrice je výborný v tom, že je taky takový jako lehoučkej, ale zároveň to krytí má fakt jako moc pěkný. Vracím se k tomu make-upíku a jak jsem říkala, když jestli jste sledovali moje Catrice video, že tenhle make-up trošičku zoxiduje, tak tady můžete vidět, že oproti třeba tomu korektoru, že to prostě lehce stmavlo. Myslím si, že tady o tom make-upu se nemusím úplně vykecávat, protože už jsem ho ukazovala, takže se přesuneme rovnou na další část. A tím korektorem je od Essence Multitask Concealer Erase Cover Care v odstínu 05 Cool Porcelain a je to korektor. Já mám úplně ještě novej, ani jenom jsem ho neskoušela. Je to korektor, který je právě podobný od Yves Saint Laurent ta Chocolate. Takovej, tam prostě víte, takovej ten v tom peru taky. A už se nám z toho něco dostává. Já jsem si schválně vzala takhle světlejší korektor, jelikož se furt jako vybledla. A musím počkat na to léto, na to sluníčko. Já si na to vezmu Real Techniques štětec, Brightening Concealer 242 a jdeme si to tady rychle zapracovat. Korektor máme zapracovaný a musím říct, že úplně nevím, přijde mi, že je takový docela těžký pod tím očním okolím a jinak jako zapracovává se hezky, kryje taky hezky, ale přijde mi takový jako těžký pod tím očním okolím, teď jsem si to vzala tím prstem. Nevím, je to takový jakoby docela těžký, úplně uvidíme, jak to bude vypadat, až si to budu odličovat po nějakým tom testování dnešním. Toho korektoru jsem zatím taková, jako jsem na váškách. Přesouváme se na pudřík, ten taky nemám nový, už jsem vám ho tady ukazovala, je to Catrice All Matte Plus Shine Control Powder. Je to jeden z mých nejlevnějších pudříků, který vlastně z drogerky mám, takže budu používat
tenhle máme zapudrováno, posouváme se na obočí. Obočí jsem si teďkom začala dělat tak, jak jsem si ho dělávala dřív. Spodní linka, vrchní linka vyčesat, zafixovat a jelikož nemám žádnou levnou tušku z drogerky, tak si beru od NYX Professional Micro Brow Pencil v odstínu Ash Brown. Je to tahle tuška, taková klasická, z jedné strany máte takhle kartáček a z druhé strany takovou tu precizní tuštičku. A co teda mám od Essence nebo Catrice, tak je Make Me Brow. Tohle si myslím, že je epický produkt, který si myslím, že každý z nás musel určitě aspoň jednou vyzkoušet, takže udělám si obočko a jsem hnedka tady. Takhle to obočko vypadá hotový, nejde zase, já vím, že je výrazný. Pokračujeme dál a já nevím, jestli tady mám nějakou tvářenku. Já jsem hledala v mý sbírce, jestli mám nějakou tvářenku od Essence a nemám. Ale mám tuhle paletku Hugs & Teddies, která už je teda starší. Nevím, jestli ještě seženete. Možná někdy jo. A oni tady mají nádhernou tvářenku, takže já si budu brát tuhle. Ona je taková i trošičku glowy, takže doufám, že nám to trošičku projasní ten obličej. A mohla by napravo hezky vadit i k té paletce od Catrice, kterou dneska budu používat. Tady je ta tvářenka taková úplně lehoučka a musím říct, že mě velmi překvapila. Já jsem si totiž tohle paletku kupovala, když mi ujel autobus do práce a já vždycky jezdím do práce dřív, že třeba jezdím nenalíčená a mohu se právě v práci, když chci něco vyzkoušet. A mě ujel autobus, který já vždycky jezdím MHDčkem a potom nastupuju na linkový autobus, jenomže to MHDčko mělo zpoždění a já jsem tím pádem nestihla ten linkový autobus. No a měla jsem hodinu čas, protože tady vždycky jezdí to po hodině do té práce a já jsem byla nenalíčená a já vždycky na tu směnu prostě už musím být jako nalíčená, hotová, abych mohla prostě pracovat, jo. Takže jsem rychle mazala do drogerky a koupila si právě nějaký produkty, rychle, abych se mohla namalovat. A vzala jsem tam i tuhle paletu, kterou jsem si právě neplánovala koupit. A musím říct, že mě velmi překvapila ta paletka. A ta tvářenka je boží. Je fakt taková jemňoučka, dá se krásně navrstvit. Má takovej hezký glowy finish, takže ta pleť po něm vypadá tak jako zdravě. Fakt dobrá tvářenka. Bronzer si budu brát z paletky Bronze Your Way Bronzing Palette a budu míchat dvě barvičky. Budu si brát tuhle světlejší a potom ještě trošičku tu tmavší. A hezky si jenom rychle vybronzím obličej. Tuhle paletku si myslím, že už určitě znáte nejen ode mě, ale i třeba od Gabulky, protože ta vím, že ji má hodně ráda. A pokračujeme na novinku a tím je rozesňovač. Musela jsem si vzít rozesňovač od Essence, je to Gimme Glow Luminous Highlighter, ale on není až tak jakoby výrazný, jak normální rozjasňovače jsou, hnedka vám to ukážu. To je rozjasňovač, který je fakt takovej jemňonkej, takovej prostě na každý den, přirozený. Já mám ráda, když to s něčím je rozpálit, takže toto je úplně nic jiného. A o to by mě lákalo to vyzkoušet, takže jdeme na to. Jinak jsem si ho vzala v odstínu 20. A můžete vidět, že je fakt takovej spíš víc lesklej a la mokrej, než takovej jakoby třpitkatej, nebo nevím, jak to mám popsat. Vypadá hezky. Ale, že bych si z tohohle rozesňovače úplně sedla na zadek, se zase jako úplně říct nedá, takže nevím, no. Já tím, že ty rozesňovače mám ráda, že to prostě umí rozpálit, tak je takovej, je super na každý den, pro někoho, kdo nemá rád rozesňovače, nebo ne holduje úplně takovým těm třpitivým, výrazným, což vy víte, že já holduju, to já můžu, čím víc třpitky a nevím co všechno, prostě čím víc highlighter, tím víc já. A takhle zatím by vypadala teda nějak hotová pleťovka, vypadá to fakt hezky. A musím říct, že i ten korektor, který se mi na začátku zdal takový trošičku těžší, tak se nakonec jako sednul, vypadá to fakt jako dobře. Schválně posuďte sami, ale zatím se mi to fakt jako moc líbí. My se přesouváme na ty oči a bereme si tuhle krásku. My Little Pony. Já jsem koukala právě na stránky Catrice.
kde měli tuhle nádhernou limitku a u nás to zatím ještě nikde nebylo. Měli k tomu rozesňovač, který jsem bohužel nestihla, a ten prostě byl pryč, tu paletku 100% ženete, nevím, jak ten rozesňovač, to mě mrzí, že ho prostě nemám. Byla jsem asi třikrát v DMku a prostě ani jednou tam nebyl, byl vyprodaný, ale paletky tam byly, paletku se ženete. Co se týče tyhle paletky, tak úplně nevím. Jinak ta paletka je fakt jako kvalitní, je taková, jakoby je plastová, ale má to tam zrcátečko a ty stíny jsou fakt jako perfektní. Já jsem nečekala, že třeba ty pastelový nebo třeba i tady ta žlutá, že nebudou zase tady pigmentovaný, ale velmi milé mě to překvapilo. Takže si dneska uděláme takový výraznější barevný look jaro-léto, jako takový jarní, jo. Berte to, že bude teprve jaro. Nebo už jakoby je jaro, když venku sněží. Ale něco se s tím určitě vytvoříme, nebudu sáhat jednu do jedny barvičky. Pokusím se sáhnout do co nejvíce barviček, takže jdu se přiblížit a jdeme na to. Já jsem tak natěšená na tu paletku. Takhle vypadá ta skladba, je to úplně nádherný. A ani nevím, co dneska chci tvořit, ale chci sáhnout do co nejvíc barviček. A hnedka jako první, se vezmu štětec. Tak si budeme brát odstín Parasol, což je taková klasická nude, je taková lehce do bežovo-růžová, víc možná bežová. A dám si to přes celý víčko, ale ještě si to přejedu štětcem. Co jsem používala na korektor, abych to neměla? Slitý. Tenhle stín, na to, že je to takový ten klasický, pod obočí třeba stín, tak je fakt krásně pigmentovaný. A schválně si to zkuste třeba v DMku, v drogerce, až půjdete do drogerky, tak si to zkuste třeba jenom na ruku, ale prostě já nechápu prostě. Klasická prostě neutrální barva, která je klasická a je to úplně naprosto boží. Teď se musím rozhodnout, jak budu začínat, protože je tady docela dost jako barviček, tak aby jsem to nějak hezky jako nakombinovala. Jako první, tak asi chci sáhnout do odstínu Sky Dancer, což je taková žlutá. Já jinak, než bych My Little Pony nesledovala, ale už je to dlouho, co jsem nějaký díl viděla, takže nevím, jestli ty stíny mají nějakou spojení, jestli ty stíny jsou nějak jako spojený. Jako s těma poníkama, jo, takže já vůbec nevím, když tak se za to omlouvám. Budu si ho dávat takhle do vnitřního koutku, tu žlutou, a na to, že je to žlutá, která je většinou problematická při výrobě, tak prostě ta pigmentace je skvělá, ale hlavně dívejte, jak se to krásně přenáší na to víčko a nemám žádný bílý podklad, to je prostě jenom korektor. To je prostě tak strašně dobrý. Ta žlutá je lepší než prostě nějaká paletka, ve které třeba žlutá. Tohle je lepší žlutá, než je v Jeffree Star paletce v té černé. Teď se mi nechce hledat, ale myslím, že se jmenuje Conspiracy. Je to taková ta černá, uprostřed máte žlutý stín. Není tak dobrý, jako je tenhle. Není. A já to nechápu, že je to prostě paletka, která je fakt jako levná a ta žlutá je nádherná, jako koukejte na to. Tady ta paletka třeba bude super na jaro, léto, takhle bych si tu žlutou třeba klidně nechala, jenom bych si dala hnědou do ohybu, dala bych si řesenku a čau, nazdar, klidně bych takhle šla nalíčená, protože je to fakt nádherná barvička, která je jako krásná sama o sobě, že k tomu nepotřebuje nic, boží, fakt jako boží. No ale vzhledem tomu, že prostě že bych normálně následovala zelenou, kterou tam máme pouze třpitivou nebo lesklou, tak si vezmeme další matnou a tím je Blue Bell, což je taková světlá modrá, taková baby blue. Opět, koukejte na tu pigmentaci, to je něco dokonalýho. Samozřejmě trošičku to práší, takže opatrně s tím, ale i tak je ta pigmentace prostě úplně naprosto jako dobrá, boží. A tu asi dám tady takhle nahoru, abych si nechala volný ten prostor pro ty třpitivý stíny. Takže to krásně s tím propojím, tím se nám vytvoří taková trošičku možná, taková zelenkavá, možná lehce, a možná taky ne. Já jsem z toho úplně nadšená, používám tu paletku poprvé a
mě se s ní tak dobře pracuje, že dlouho jsem takhle nebyla nadšená jako z nějaký paletky, jako je tahle od Catrice. Pokračujeme dál a já si můžu vybrat, jestli tam chci dát tmavou fialovou anebo zářivou růžovou. A vzhledem k tomu, že tam je jakoby modrá, taková tmavá, tak si jdu ty fialový. Takže beru si Odstín Blossom, což je tady ta matná fialová, opět si beru na stejný štěteček a dám jí tady semka takhle do toho ohybu. Tu fialovou už jsem jinak zkoušela, když jsem se snažila rychle nalíčit do práce, měla jsem na to asi 5 minut na ty oči, tak jsem právě sala do téhle fialové a je boží. Je prostě boží. Schválně jsem k tomu zvolila i takovej jakoby účes, který není úplně, nejsou to prostě klasický rozpuštěný vlasy, ale takový trošičku jako infantilní, řekněme lehce. Ale mně se to tak líbí, už jakož normálně ven, já ty culíky takhle občas nosím. Mně se to fakt líbí. S těma stínama se fakt krásně pracuje, krásně se ztrácej, neflekatěj. Tohle je boží. Ani spočítejte, kolik já tady řeknu slovo boží. Přesouváme se teď na spodní linku, s těma třpitivýma trošičku nebo chvilku počkáme a budu pokračovat tu spodní linku, ať využijeme co nejvíc těch matných barviček. A vezmu si odstínku ten Candy, což je taková světlonka růžová. A tu dám vlastně hnedka za tu žlutou. Hnedka vlastně tady takhle ve spod dolů. A hnedka potom si sáhnem do téhle výrazné šťavnaté růžové, která je taky nádherně pigmentovaná. A vlastně to dáme na zbytek té spodní linky a propojíme to s tou fialovou. Takže nám to bude hezky ladit vlastně s tou fialovou se nahoře. Já poslední dobu dělám to, že tím, že si nedělám tak často linky, tak si vezmu právě nějakou barvičku, kterou si dám na spodní linku a protáhnu to vlastně až takhle nahoru k tomu obočí, tím mi to vytvoří spodní linku a vypadá to hezky. Tím, že tam takovou mám tu fialovou, tak už s tím nic dělat nebudu, ale většinou ještě dělám to, že to takhle hezky spojím vlastně, abych si vytvořila tu linku. Protože mě poslední dobu jako nebaví si dělat jako klasicky černý linky, takže to nedělám, ale toto se mi právě líbí, protože ono to krásně hezky vypadá. No a tím pádem my jsme využili vlastně všechny matné barvičky teďkom. Už teď to vypadá nádherně, jsem s tím fakt jako spokojená a teď jenom vybereme, jaký barvičky tam ty barvnější dáme. Já strašně chci sáhnout do té zelené, protože ona je fakt nádherná. To je krásná, krásná barvička. Fakt jako nádherná. A další, která je tam nádherná, tak je fialová. Ta je taky úplně prostě boží, takže tu tam taky chci dát. Já doufám, že to tam bude vidět dobře na ty kameře. No a potom, která se mi taky moc líbí, tak je Moonstone, což je taková tmavší jako modrá. Ale ona prostě taky vypadá úplně nádherně, vůbec nevím, do čeho mám sáhnout. Takže si vezmu nějaký štětec, kterým jdou dobře nanášet právě ty třpitivý stíny. A jako první barvičku tak si teda beru tu zelenou, jelikož mám tady takhle vepředu tu žlutou, tak ať mi to hezky ladí. Co je super, tak je na to dobrý nějaký takový štětec, který má takový hustý štětiny, není úplně přírodní, spíš syntetický. A mě na to vyhovuje Essence štětec, kterým se to nabírá. Úplně fantasticky a jdeme si tam dát tu zelenou. Ten štětec vám prostě fakt krásně přenese tu barvu i s tím prostě třpitem, co tam má. Teď tam dám tu fialovou, která se jinak ta zelená se jmenovala Medley a ta fialová se jmenuje Windy. To se beru na druhou stranu toho štětce, jelikož ta fialová je světlejší než ta modrá, tak ji dám za tu zelenou. No a úplně nakonec si beru tu modrou, kterou dám vlastně mezi tu ta pigmentace. A to je na štětec nabíraný. Je úplně boží. No a tu dám asi tady takhle. No, já možná přikryju s tím tu fialovou. A tu fialovou dám na spodní linku, aby tam hezky jako vynikla. A tady to takhle nějak hezky propojím s tou modrou. A ještě si samozřejmě sáhnu do ty fialový, abych tam tu fialovou zvýraznila. Vezmu si tu fialovou, tu Windy. A tu dám vlastně tady takhle na střed té spodní linky mezi tu světlonkou a
tmavou růžu. Vím, že to fialová, ale když ji tam dáme malinko, tak ono to bude hezky ladit. Koukejte na to, to je fakt nádherný, jakože fakt nádherný. Jediný barvičky, do kterých jsme nesáhli, tak je Applejack, Snuzzle, nevím, a Glory, což je tahle taková rose gold přirozená, tady ta dobrusková a potom úplně bílá. A přemýšlím, že ještě do té bílé bychom jako mohli sáhnout a dát jí jako ještě takhle na tu žlutou. To nevadí. Hlavně, že jsme sáhli do těch výraznějších barviček a jsem z toho fakt nadšená. Tohle je boží. Fakt, jako jo, krásně se s tím pracuje, já jsem v šoku, že paletka od Catrice, se kterou jsem čekala, že nebude až tak pigmentovaná, jsme vytvořili tohle nádherné líčení, který je prostě absolutně dokonalý. Linky. Nevím, jestli se mi chcou dávat, ale mám tady od Catrice tyhle tři barevné linečky. Ty jste už taky určitě mohli zaznamenat, jsou to vlastně Calligraphic Pro, nebo Calligraphic Artist Matte Liner. A jsou to teda linky, které jsou klasicky jako s pěnovým aplikátorkem. Ty modrý jsem, s těma modrýma jsem se líčila s Barčou, když jsem si dělala linky na slepo. A já jsem vzala teda tyhle tři, které mě zaujaly nejvíc. Ta pigmentace těch linek je fakt hezká. Jediný problém, který s těma linkama mám, je ten, že se po nějaký době, co si malujete tu linku, tak přestane malovat. Přestane prostě se do té fixky, tak se přestane vlívat ta barvička a prostě už vám to nechce mohlo. Ještě jako tahle by nám jako celkem ladit mohla. Přemýšlím, že když tam máme tu žlutou, a to je taková jiná žlutá, tak na to prdím. Zkusím si dát tuhle linku, uvidíme, jestli to bude malovat. Schválně vám to zkusím ukázat. Je to prostě linka, která... Já to budu malovat. Tak si s tím oddělíme takhle tu růžovou oproti té fialové. A ona prostě po nějaký době se tak jako začne táhnout. Takže fakt to musíte pořádně protřepat, schladovat takhle nebo takhle. Určitě ne jako víčkem dolů. Víčkem nahoru, takhle. Protože se vám tam ten pigment jinak jako nedostane. Jinak to jsou jako super linky, mně se s nimi fakt jako hezky pracuje. A tím, že jsou barevný, tak o to více chci používat, protože nejsou to klasický černý. A tady už a jdu na druhý oko a už to prostě nechce malovat. Takže prostě musím jako přejíždět víckrát. Já jsem nakonec použila všechny tři. Tu tmavší zelenou jsem takhle dala na tu spodní linku a tu žlutou hnedka vlastně dopředu. Vypadá to hezky, mně se to líbí, mně se to fakt jako líbí. Ty linky jsou dobrý, ale je potřeba vidět to, že prostě nemaluju třeba tak jako kaligraf pro ty černý. Že se prostě jako zadrhávají, jinak jako pigmentovaný jsou nádherně, ta žlutá je taky hezká, ta modrá je nádherná a ta zelená taky, jenom mě prostě to, že chcete namalovat druhý oko a už se vám to jako táhne, že to tak jako místama vysušuje. Ale mně se to líbí moc. Fakt jako jsem hrozně happy. Produkty, které teď budu používat na řasy, tak nejsou ani od Essence, ani od Catrice, ale mohli jste zaznamenat, že před nějakou dobou vyšly tyhle dvě nové řasenky, nebo řasenka a báze. Tohle je báze, jsou to teda řasenky od Maybelline Sky High. Tohle je Tinted Primer. A je taková jakoby našedlá, má klasický Sky High kartáček. Ještě předtím, než si udělám řasy, tak já vám chci říct, že nemám ráda klasickou Sky High. Já jsem jeden z těch typů člověku, buď tu řasenku milujete, nebo ji nesnášíte. Já tu řasenku nemám ráda. Já ho fakt nemám ráda, mě prostě po třeba i už jako po dvou hodinách, tak se mi prostě obtiskávala se mi i dole, padala mi, nedělala mi hezký řasy, slepovala mi je. Takže když ta řasenka vyšla, tak určitě nepatřila mezi mé oblíbence, to vůbec, ale
tahle báze všechno změnila, protože je fakt super a normálně si mi líbí ty řasy, krásně to pročiší, vypadá to dobře a tahle černá varianta je, já nevím, jestli do toho něco přidali nebo jestli to nějak pozměnili, ale i se mi líbí víc jakoby ta hmota v té řasence, která ty řasy krásně jakoby prodlouží, zahustí. Já nevím, já fakt nevím, nebo jestli to je tou bází, já to vždycky používám dohromady, je to prostě strašně dobrý, takže já si teďkom udělám řasy a jako první teda budu začínat tím primerem, který je, jak už z názvu teda vypovídá, takovej tinted, je takovej našedlej, šedočernej a tady můžete vidět rozdíl mezi primerem a na straně, kde nemám nic, je to fakt dobrý. Mě to prostě fakt překvapilo a není to jakoby na první pokus o tuhle řasinku nebo tenhle primer s tou řasinkou používám už nějaký ten pátek. A co jsem si to koupila, dejme tomu, že třeba tak jako měsíc už to mám. A velmi mile mě to překvapilo, protože to dělá ty řasy úplně nádherný. A já to nechápu, protože jsem tu řasinku prostě neměla ráda, nebo tu klasickou růžovou. No a teďkom si vezmu klasickou černou verzi té Sky High a ty řasy vlastně si namaluju vlastně na tomto. Přijde mi i, a nevím jestli to je i tím kartáčkem, že on sice je furt ohebný, ale ty štětinky jsou takový tvrdší a líp se mi s tím pracuje a pročesávají se mi líp ty řasy. Takže já nevím jestli to nějak jako pozměnili, nebo konzistenci nechali stejnou, jenom trošičku změnili to řasenku. Nevím, prostě fakt nevím, ale tahle černá varianta se mi fakt moc líbí. A tady můžete vidět, jak ty řasy vypadají. Je to fakt pěkný, udělá to krásný efekt a já jsem dneska chtěla používat řasy, ale asi je používat nebudu, protože to fakt vypadá jako krásně. A tím, že prostě máme jenom barevné linky, nejsou černý, tak to není ani tak jako tvrdý, že byste prostě potřebovali ty řasy a já jsem prostě z tohohle líčení úplně nadšená. Nám ještě zbývají rty. Essence vyšel s dvouma novýma produktama na rty. Nebo respektive na rty a můžete použít i na tváře. A mluvím o tomhle Essence Electric Glow Color Changing Clip and Cheek Oil. A tady ten zelený a můžete ho vlastně používat, já jsem to mohla použít jako tvářenku, no teď to používat nebudu, ale mohla jsem to použít. A tohle je teda věcička, která je taková, má to být jakoby nástupce tohodle, jestli jsem to pochopila, ale je to vlastně olejček, který je jako changing. A už jsem to teda zkoušela a prosím vás, máte to normálně bílý, jakoby ten kartáček, tu štětičku nebo ten aplikátor a vy když s tím malujete, tak ono vám to vlastně hnedka zpigmentuje. Schválně chviličku počkám, už tady vidět. A ono vlastně, jak to zpigmentuje do růžova, tak se rovnou obarví už i ten aplikátor. Ale mě asi víc zajímá Space Glow, což je vlastně něco podobného jako je ten Electric Glow, je to taky Changing Lip Tint, nevím prostě, Changing Rtinka. Má to být taková do růžová a mně se líbí vlastně, jak ta rtinka vypadá, protože ona je taková jakoby marble. Vypadá krásně a jsou v tom takový lehký růžový třpitečky. Takže si naneseme právě tady tu rtěnečku. Je taková lesklá, ten odstínek jde tak jako do fialová. Přemýšlím, že si na tu spodní linku dám ten olejček a nějak to smícháme dohromady. Jak můžete vidět, tak si můžete všimnout, tak ta spodní, ten olejček jde víc do růžova, kdežto ten Space Glow jde spíš jako do fialová. A já to stejně takhle promíchám dohromady. No a takhle nějak dopadlo finální líčení. Co na to říkáte, jak se vám to líbí? Já jsem nadšená. No tak jo, to by teda bylo všechno pro dnešní video. Já doufám, že se vám tohle takový trošičku crazy infantilní video s My Little Pony kolekci od Catrice líbilo. Doufám, že se vám líbily ty Essence novinky. Určitě mi dejte vidět do komentářů, jestli si plánujete nějaký produkt z téhle kolekce nebo z nějakých těch novinek, co tady jsem dneska vyzkoušela pořídit, protože si myslím, že ty novinky fakt jako
se povedly. No a jako u každého videa, tak vás určitě poprosím, abyste podpořili moji tvorbu. Já vám moc děkuji za vaši zpětnou vazbu a moc vám děkuji za každý komentář, za každý odběr, za každého jednoho z vás. Krásně nám to tady roste, vím, že to říkám v každém videu, ale nevím, jak bych vám mohla víc poděkovat, než děkuju. Určitě pro vás plánuji nějakou soutěž, takže určitě sledujte můj kanál, protože si jdeme fakt krásnou soutěž s krásnýma produktama, víceméně jako od Sephory. Já už to tady mám nachystaný, ale vzhledem k tomu, že jsme to dneska zkoušeli jako drogerku, tak se to úplně nehodí teda dávat semka, takže určitě sledujte, plánuji pro vás takový speciální video, kde si tu soutěž dáme. A tohle teda bude všechno pro dnešní video. Děkuju moc za pozornost, mějte se krásně a ahoj.